Ach, můj synu. Ty. Jsem rád, že... Už se nebudeš muset dál obětovávat pro svůj lid. Už vím, že jsi zvítězil. Už nebudeš muset snášet tíhu své koruny. Vstaň, můj synu. O všechno. Dnes jsi jsem se postaral. Co je to? Co to děláš, můj synu? Stávám se tvým následníkem, otče. Nechť se tvé oči zavřou, jako se mé otevřely. Toto království podlehne. A z popela povstane nový řád, který otřese samotnými základy světa.